Pěkně, Eddie. Sej mi ho, Eddie. Ty jsi debil. On mává. To je můj chlapec, to je můj chlapák. Co, Eďáku? Eďáku, úsměv. Pomaličku se přibližuje, zatímco kořist ani netuší, že brzy zemře. Kořist je velice vychytrálá a schovává se do stínu, kde si myslí, že bude neviditelná jako ninja, ale Eddie je strašně pomalý. Eddie, ty čuráku, já ti začnu lít kofein místo vody. Tam. Přesně tam, Eddie. Dělej, na něho máš, kámo, na něho máš, Eddie. Ten ti neuteče, je moc velký a neobratný, Eddie. Prosím, neposer to, Eddie, ty jsi idiot, jestli mi vyskáčou ven, já si tě najdu. Vlastně tě ani moc nemusím hledat, protože vím, kde bydlíš, Eddie. Eddie, on je pořád na tom klacku. Eďáku.